Ahoj všem, dnes mám pro vás vyhlášení výsledku losování o dětský overall, o který jste měli zájem. Zúčastnili se jen dvě odběratelky, paní Jana a paní Eva. Výherkyní se stala paní Jana. Moc děkuji za vaši účast a overall už se připravuje k odeslání. Omlouvám se za svoji hlasovou indispozici, bohužel mě přepadla viróza. Ale chtěla bych vás pozvat do sekce Komunita, kde už je k vidění další pletený výrobek, který bude součástí dalšího slosování. Ještě jednou děkuji za váš zájem a paní Janě srdečně blahopřeji k výhře.